Ashberkej, a Roger Federer na stronie skandynawskiej. Dobrý odpoledne, dámy a pánové, jste připraveni? Ano! I my si vás přivítat na Staroměstském náměstí. Praha má tu čest a poctu, že bude letos hostit asi nejočekávanější tenisovou událost roku. Do pražské O2 areny se v rozmezí od 22. do 24. září přijdou ti nejlepší hráči, aby poprvé